U nás ve studiu stále pasivně sportujeme. Vítejte u televizních obrazovek. Oceláři Třinec na Bílou sobotu a v neděli hostili semifinálového soupeře z Mladé Boleslavy. V zahajovacím duelu, stejně jako v prvním utkání s Kometou Brno, nedostali od bruslařů ani gól. Semifinále mezi oceláři a bruslaři z Mladé Boleslavy slibovalo zajímavý duel soupeřů, kteří se v play-off potkali pouze jednou. Ve čtvrtfinále v roce 2015 byli oceláři vítězní. Pohledem statistických čísel byli domácí mírně favorizováni, ale Mladá Boleslav s pojetím hry mohla být pro Třinec velmi nepříjemným protivníkem. Oba týmy si byly vědomi svých kvalit a tak poznávací minuty hrané ve vysokém tempu byly vedeny ze zajištěných obran. V několika minutových intervalech soupeři osidlovali obranná pásma svého soupeře a brankáři museli být v maximální koncentraci. První velký závar před brankářem vytvořili domácí hokejisté, kteří několika pokusy zvedli adrenalin v krvi hostujícího Růžičky. Další třinecká útočná vlna přišla v polovině zahajovací třetiny. O startovní branku semifinále se v těsném závěsu za sebou pokoušeli dvakrát Michal Kovařčík s Michaelem Špačkem. Růžička opět dokazoval, že chytá ve velké pohodě. Třinecká 7,80 byla i v tomto zápase velmi aktivní. Proti Kometě Brno se nastartovala 4 góly a chtěla další. I v poslední minutě byl mladoboleslavský brankář proti tomu, aby ho tento třinecký hráč v první třetině překonal. Během aktivní poznávací třetiny tak brankáři ovládli všechny střelecké pokusy v poměru 16:10 a zajistili bezgólový průběh úvodních 20 semifinálových minut. Podle toho, jak nastoupili oba týmy do druhé třetiny, se dali vyčíst instrukce obou trenérů v šatně během přestávky. Tempo hry se lehce sklidnilo a za mírné herní převahy ocelářů se čekalo na první semifinálovou trefu v této sérii. Ta přišla ve 26. minutě po tom, co se do hry dostali i nedovolené zákroky. Bruslaři pikali dokonce ve dvou a Třinci dvojnásobná přesilovka v délce 33 vteřin stačila. 2 sekundy před vypršením Šidlíkova trestu Martin Růžička dokončil skvěle sehranou přesilovkovou kombinaci útoku 1-0. Hosté vedení Třince nenesli snadno a za zbytečný faul z krví šel na trestnou Najman. Domácí v klidu luxusní čas výhody dvou a později jednoho hráče využili po druhé. Agilní Michal Kovařčík tečoval střelu obránce Freiberkse a mohl se radovat z gólu i v další sérii. Bruslaři hrající pod tlakem stihli ve druhé části už jen zazvonit o vnější části čeka Cetlovy klece z hole zbořila. I tak ale odcházeli do šaten po výborně odehrané třetině ze strany ocelhářů s dvoubrankovým mankem. Maximální nasazení domácích nepouštělo bruslaře k zásadním hokejovým akcím. K dalšímu pobytu v obrané třetině ocelářů se hosté dostali v početní výhodě v 45. minutě. Do lehce komplikované střelecké pozice se dostal hostující Flynn, ale puk za záda Kacetla nedostal. Ve 52. minutě měl korekci skóre na hokejce Kousal. Třinecký brankář se dokázal bleskově přesunout k dalšímu úspěšnému zásahu. Oceláři ve výborném utkání pohlídali i dvouminutovou powerplay bruslařů v závěru zápasu a zaslouženě brali první bod v semifinálové sérii. Den na to v neděli 4. dubna odehráli třinečtí hokejisté druhé semifinále proti Mladé Boleslavi, ve kterém výhodu domácího prostředí nevyužili a prohráli 1-3. Kromě drobných změn v sestavách se na ledové ploše nic zásadního oproti prvnímu semifinále nezměnilo. Třinec vstoupil do zápasu aktivněji, když se v úvodních minutách častěji dostával před hostujícího brankáře Růžičku. Tlak Třince hosté zmírnili rychlým výpadem před domácího Kacetla, kde se snažili ve třetí minutě protlačit puk do třinecké branky. Hokej nahoru a dolů nebyl v úvodní třetině druhého semifinále tak opatrný jako v prvním zápase. Hodně se útočilo a Třinec herní převahu dokázal zužitkovat v 9. minutě. Kanaďan ve službách Třince Jack William Rudvold ukázal, že má šikovné ruce. Spoza brány si puk vytáhl před brankovou čáru a s hokejkou mezi nohami ho pověsil do sítě soupeře na 1-0.
Znovu velmi pohybliví hosté ve 12. minutě byli blízko vyrovnání. V nájezdu na Kacetla to zkoušeli hned dvakrát. Vyrovnání a první branky v semifinálové sérii se hosté dočkali za další 3 minuty, když využili větší prostor na ledové ploše při střídání Třince. Střelu Stránského Kacetl vyrazil betonem před nekrytého Strnada a bylo srovnáno. 10 minut druhé části přineslo v sérii nejdelší urputnou přetahovanou o každý metr ledové plochy v Třinci. Hrálo se prakticky bez gólových šancí. Bruslaři nenápadně, ale systematicky přidávali na rychlosti bruslení, důrazu v osobních soubojích, až z herní převahy ve druhé polovině třetiny začali těžit brankově. V 31. minutě Byčevský se důrazně na dvakrát zatloukl puk za Kacetla a nalil bruslařům dožil novou energii. Jen pár vteřin na to bruslaři opět zle hrozili před Kacetlem. Najman více než dobrou střeleckou příležitost promarnil. Za další 2 minuty šla mladá Boleslav do vedení o 2 góly. Přes střední pásmo si rychle zajeli hráči do přečíslení. Následně ze středu hřiště přišla přesná střela Bernarda na vedení Boleslavy v poměru 3-1. S dvougólovým mankem Třinci nezbývalo nic jiného, než všechny síly soustředit do útoku. Z viditelné herní převahy v 47. minutě vymyslel Matěj Stránský individuální akcí přihrávku pro kanonýra Růžičku, kterého ovšem nedovoleně atakoval obránce Ševc. Ještě v početní výhodě 2 hráčů v poli si do střelecké pozice zajel Matěj Stránský, ale jeho střele hostující Růžička vystavil stopku. V následné přesilovce měl další příležitost upravit nepříznivý výsledek Martin Růžička. Dramatičtější koncovka zápasu v jeho závěru nakonec díky několika vyloučeným ocelářům nepřišla. Mladá Boleslav zvládla druhé semifinále lépe, porazila Třinec 3-1 a na domácí led do Mladé Boleslavy si odvezla z Třince nerozhodný stav semifinále 1-1 na zápasy. V týdnu odjeli oceláři k těžkým zápasům na led soupeře. Ve středu ve večerních hodinách si vzali vedení v sérii zpět, když bruslaře porazili 3-1. O den později utkání ve Škoenergo aréně ovládli domácí a opět stav série vyrovnali. 5. zápas se tak odehraje v neděli 11. dubna, opět ve Verk aréně. Jen připomínáme všem fanouškům, že Dračí studio vysíláme 40 minut před každým zápasem i u nás na Třineckém kanálu. Tak fanděte aspoň na dálku. Příště na viděnou.